řeknu ahoj lidičky, dneska si jdu zahrát sám pravý Minecraft tutorial. Save, no. Map. Můžeš mi prosím podat mobil? Jdeme. Já nemůžeš být. Dáš mi mobil? Počkat. Já jdu dovnitř. Škoda. My musíš to něčeho říkat. Já se snažím dostat do toho hradu nebo pro tu Česku. A tady je divný, proč tu je kříž. To nejde. Takže jste všichni připraveni na skákání padákem? Skákání padákem? Oveska si, proč jako jdeme na skákání padákem? To bude mega zábava, kouk, jak jsme vysoko nad zemí. Co? Jak vysoko? Lidi, my jsme jako v oblacích. Já to nechci dělat. Bouchale, jestli skočíme spolu, tak se určitě jednou vezmem. To teda ne, to je šílený. Prosím, pilotem můžeme jít ještě domů. Já nechci skákat, to je strašná výška. To bohužel ne, tak ahoj. Vyskočové, to není možný. Jak jako přistaneme, když je pilot pryč. Umí někdo z vás řídit letadlo? O můj bože, co se to stalo? Já nevím řídit letadlo. Jako vypadá to tak, ale já fakt nechci skákat. Oveska si máš se na skákání za tohle. Tak? Ty mluv s těma lidičkama. Lidičky, já nevím, jak se dám dostat. Dám tu letáčku a Musíš s nima musíš říkat afro lidičky. No co wow, to to je je? cesta. To je nějaký disk? To si vezmu. Dneska. Tady. Ale to si šípy. O, to je hnívější. Já si dám další písmen. Ne, takhle. Chris, please check. Počkej, oni ti nemilují jako já tě miluji. Počkej, oni ti nemilují jako já tě miluji. Jak to? Počkej. Chris, please check. Počkej, oni ti nemilují jako já tě miluji. Počkej, oni ti nemilují jako já tě miluji. Počkej. Chris, please check. Počkej, oni ti nemilují jako já tě miluji. Počkej, oni ti nemilují jako já tě miluji. Počkej. Ať vyleze nějak. Víš, prase, prosím, ven a já tě zapálím, prosím. Pojď ven. Jo. Wow, pojď. Hej. Jo. Takhle. Šuuu! Peta. Dej, když vůbec je další. Tohle je bohužel poslední den, co píšu, tak to vůbec! Pokud chceš být napsaný na Ferrari, stačí dát follow, napsat do komentářů Ferrari a v příštím videu se můžeš objevit přímo ty. Tak pojďte si se mnou zabavit.
Jak bude to dlouhý video? 20 minut, 15. Halo.